frontman, zpěvák, kytarista skupiny Divoký byl Vašek Bláha. Vašku, ještě jednou ahoj. Ještě jednou ahoj, všechny zdravím. Poslední deska Divokýho byla z roku 2017, Tsunami. Od té doby uběhlo už dlouhých 5 let. Tak co se chystá? No, chystáme desku, už je to na spadnutí, máme naskládáno, teďka přes léto asi to moc nestihneme nahrát, protože jezdíme od čtvrtka k ďáblu hrát koncerty, ale v říjnu na to chceme lítnout, už máme nasmlouvaný i studio, všecko, tak to pilujeme, vymýšlíme nějaký forky a prostě na příští rok k těm 25 nám bychom si chtěli nadělit novou desku, osmou pořadí. Jaká ta deska bude? Bude tvrdší nebo to bude spíš country? No, my máme udělaných asi 20 písní, které jsou adepti, že se tam dostanou. A to je vlastně předmětem, že furt to řešíme, uděláme ji spíš jakoby vážnější, nebo spíš jako to bude sranda větší, a to se právě ukáže, až se to celý jako udělá a jaký, tak týden předtím budeme, v jakým budeme rozpoložení, tak to tam dáme. Jsou hitmakeri, kteří říkají, že ty svoje nejslavnější písně moc nemají rádi, že už to má jako vohraný a že když to hrajou po 1008, takže už to není ono. Máš rád svoje hity? Hraješ je rád? Já je hraju rád, ale já to možná je to divný říct, ale když prostě hraješ tu písničku strašně moc dlouho, tak mě na tom nejvíc baví, že už to máš tak zmáklý, že můžeš dělat různý blbosti kolem. Hmm. Takže už vlastně nekoukáš, co tam hraješ. To už prostě to tělo dělá automaticky a ty máš prostě udělat nějaký for, takže prostě někam vylezeš, na někde někoho zamáváš, něco popadneš, vyhodíš ručník, nevím. Je nějakou srandu prostě a to mě na tom právě baví, že se dá dělat ta show. Nás čeká ještě jedna písnička od Divokýho Billa, jmenuje se Znamení. A to je hit, co si budeme povídat, to prostě rádia hrají. My to hrajeme velice často. To je písnička ze třetí desky, tuším, že jo, mezi nima se jmenovala. Jak se napíše hit, prosím tě, máš nějaký návod? No, tady zrovna v této písnice musím říct, že jsem začal koketovat jako s nějakýma počítačovými programama a to se těm rádium vždycky hrozně líbilo. Já nevím, jestli lidi to vědí, ale hodně těch písniček, co poslouchají, třeba je tam hodně jakoby elektronických bicích a takových věcí. A tady jsem to prostě poprvé udělal a oni hned potom skočili za paťpámbu. Skočili. Trošku jsem to na ně, tady jsem to, musím se přiznat, tady jsem to trošku na ně ušil. Jakou písničku hraješ úplně nejradši na koncertech? Tu poslední. Ne, to je jenom z důvodu, že učím, že to dobře dopadlo, ale já musím říct, že teďka jako hrajem, a všichni kluci se na tom shodli, že hrajeme rádi ty nový, protože je to jakoby výzva. Jestli se to sedne, jestli nám to ladí. Jako náš největší problém bylo vždycky to sespívat. Takže my makáme na tom vlastně, aby to bylo sespívaný. V momentě, kdy se to sespívá, už všichni vědí, co nám zpívá, všichni znají dobře text, tak myslím, že je to sedlí. Takže teďka já mám vždycky rád ty pecky, než se jako dotáhnou do toho, že už jsou hotový, pak zatím dáš čáru, je to vyřízený. Máš nějaký sen, kde si zahrát v životě, třeba, já nevím, stadion Maracana nebo Eden? No hele, já jsem dlouho nebyl v Praze. Takže jsem tady chodil teďka po ulici, než jsem sem šel úplně takový jak otík z toho. A úplně zase na mě to velkoměsto jakoby dejchlo. A my občas jezdíme hrát třeba do Londýna, tak jsem si říkal, že třeba do toho Londýna by to bylo dobrý. Tam hrajeme pro českou komunitu, která tam je. Tak, anebo i tady v centru prostě rád bych si zahrál v nějakým velkým městě, protože jsem teďka byl dlouho na vesnici a zase se mi to nějak to se ve mně nabudilo, že bych prostě chtěl někam do centra. Václave, moc děkuju, že jsi přišel za náma na Blaník. Já moc děkuju za pozvání a zvu všechny naše koncerty a moc vám děkuju. Ahoj.